ti z vás, a to je bonus právě pro stále členy klubu, kteří byli s námi i minulý rok, tak zhruba tak víte, o čem to bylo. Ale bohužel to končilo tím, že všichni zločinci nakonec dostali prezidentský pardon, čím jsem tak nechtěně zavěštil prezidentskou amnestii. Takže po této drastické zkušenosti se už neodvážím dělat žádný humor. A tentokrát jsem si pro vás připravil spíš takové intimní, těžké drama o mezilidských vztazích. Jmenuje se to... A abych vysvětlil, je to povídka začínající na P. Proto pražské péčko po druhé. Příšerný premiérův pád. Prosím tě, Petře, pro Boha, proč? Přivítala přísně Petra před Prahem paní premiérová. Petr provrtával pohledem podlahu. Pokračovala. Pořádný přešlap po 25letém partnerství. Proto příchody po půlnoci. Prý požadavek Pentagonu. Prožíváš postpubertální poblouznění. Předvedla při práci prádelko. Podléháš primitivním praktikám. Petr pošeptal. Prostě příkaz přirozenosti. Promiň. Pochopila. Povolala potomky, psa. Postavila Petra před poslední podotázku. Půjdeš pryč? Petr přikývil. Povalil pouze pár památečních předmětů. Pohledem přešel paní, potomky, psa. Překročil práh, pak pláchnul. Pocit prázdnoty. Pípnutí pagerů. Petr poukřál. Pomyslel. Pusinka píše. Pospěš, přijď před prašnou. Političtí podnikatelé pozdravují. Předpokládají porozumění pro předkládané projekty. Potřebují peníze pro poskoky. Potlačíme případné podvratné pokusy. Pobral splně? Petr píše. Pusinko, pořád pracuješ. Peníze pořeším později podle potřeby. Poslyš, po pátku projdeme Pařížskou. Prádelko, parfémy, prostě prima procházka. Pozor, překvapení. Přinesu podepsané papíry. Provždy patřím pouze pilné písařince. A pusu posílá Petr. Pokud paní premiérová plakala pro Petrovu proradnost, plakala pouze před puštěním primy. Po předpovědi počasí přišlo překvapení. Policie pročesává parlament. Pár poslanců pochytáno, premiérova pracovna prázdná, premiér pohřešován. Proč? Prchnul pryč. První premiérova písařka předvedena pro překročení pravomoce. Prohlídky pokračují. Později přineseme poslední podrobnosti. Podrobnosti přišly příští poledne. Plukovník Plachta, přezdívaný postrach pod světí, opisuje případ při preskonferenci. Policisté prostě přišli pro pár povedených přátel. Povedená partička. Popadli písařku, paragána, pána plastového psa, poskoka. Prokurátor, přesně poznatelný podle přízvuku, přikivuje. Přidává pikantní podrobnosti, používá pauzy, publikum padá překvapením. Premiér přistižen při potulce parlamentem, přinucen předstoupit před pisálky, podává prohlášení.
Pouze poctivá pracovnice pracovala přes čas, po půlnoci, pořád, proto prémie. Policisté politicky pytlačí. Parta policejních plukovníků předvádí pimprlové představení. Posléze pokládá prezidentský post a prohlašuje. Povedu protiofenzívu proti prokurátorskému parvenu. Připravím protest. Přestanu používat pěnu. Pochopíte proč. Přijmu partizánskou přezdívku předseda Plnovous. Poznáte pěst perzekuovaných pokrytci. Přichází předvídatelné. Petr předmětem posměchu. Pokles preferencí pohřbil premiérovu partaj. Poslední příznivci prchají přes polupotopenou palubu. Proto poučení, především pro počínající politiky, případně političky. Pozor, podvody, překračování pravomocí, přílišná přítulnost placená penězi poplatníků prorokuje propadnutí peklu. Podporujme poctivé politiky, policisty, prokurátory. Příliš privilegovaní potřebují přišlápnout packu. Poděkování patří především příznivcům protikorupčních potyček. Pochopitelně prioritně pravidelným přispěvatelům protikorupčních projektů.